Dámy a pánové, vítejte zpátky u nás v našem Nightisky do Pokémon Headquarters. Stalo se něco neuvěřitelného. Jistě si vzpomínáte na naši poslední novinku, kde jsme si povídali o Charizard Ultra Premium Collection boxu. A nejspíš to vypadá, že na internet unikly všechny tři promokarty Charizarda. Jdeme se na to podívat. Jo, dámy a pánové, je to tak. Z největší pravděpodobností to vypadá, že unikl celý obsah Charizard Ultra Premium Collection boxu. A můžu vám říct, že jestli tohle je legit a jestli tohle je real, tak to bude naprostej fire, naprostej napalm, bude to šílený, divoký. A musím vám ukázat, co v tomhle boxu je, protože já tomu sám pořád nevěřím. Tak já vám semka na obrazovku hodím celý obsah Charizard Ultra Premium Collection boxu a doufám, že je to legit, protože všechno nasvědčuje tomu, že je. Jdeme se na to podívat. Máme tady 16 boosterů, jak jsme zmiňovali. Převážná většina jsou boostery Brilliant Stars, což je super, protože si koupíte Charizard box a můžete pulnout další Charizardy, mega nice. Máme tady nějaký boostery Evolving Skies, nějaký boostery Fusion Strike, jeden Vivid Voltage a jeden Darkness Ablaze. Potom tady máme nějaký coiny, nějaký kostky a tady tyhle věci, OK. Máme tady hrací podložku s Charizardem, která vypadá naprosto neskutečně. Máme tady slívy s Charizardem, které vypadají taky naprosto neskutečně. Ale to hlavní, co tady máme, tak tady máme tři alt-artové karty Charizarda. Máme tady Charizarda V, V-Max a V-Star a jak jsem zmiňoval, tak Nejspíš se to potvrdilo, protože to vypadá, že všechny tři budou v alt-artové verzi. Máme tady krásného Charizarda VVčku, který si chilluje pod stromem. Není to úplně standardní art Charizarda, který jsme zvyklí. Většinou Charizarda vidíme, jak někde plive plameny, prostě je v nějakým úplně brutálním a rage modu a tady je spíš vychillovaný pod stromem a vypadá to právě mega super, protože je to změna a mně se tenhle art mega líbí. Mně se tenhle art mega líbí. Naproti tomu tady potom máme Charizarda VMAX, který je přesně takový, jaký jsem teďka zmiňoval. Střílí všude plameny a prostě vypadá to, že ničí všechno kolem sebe. Naprostej badass, naprostej beast. A potom tady máme Charizarda V-Star, který vypadá, že vyletěl prostě z nějakého vodopádu a vypadá taky mega, mega dobře. Ale za mě V a VMAX... Moji favoriti, fakt. Hele, jestli tohle je legit, jestli tohle je real, jestli tohle potvrdí, protože tohle ještě pořád jsou neověřené informace, teprve asi od včerejška, od večera tohle koluje internetem, tak já si myslím, že pokud se tohle potvrdí, tak to bude ještě šílenější, než jsme si mysleli. OK, dámy a pánové, dneska jenom v rychlosti. Napište mi do komentářů, který art Charizarda se vám líbí nejvíc, jestli Včko, Vmax anebo Vstar a jestli si budete Charizard box kupovat. OK, to už je pro dnešek úplně všechno. Já se na vás budu těšit zítra. Klasicky budeme rozbalovat japonský booster box Star Birth, kde můžeme půlnout taky Charizarda, můžeme půlnout toho altartového Charizarda, protože Starbirth je v podstatě japonský ekvivalent Brilliant Stars, takže se zítra máte na co těšit. OK, díky moc, nezapomeňte odebírat kanál, lajkovat a sdílet a my se vidíme zítra, tak se mějte fajn. Super.